My jsme včera přijeli s Natálou, jak jsme včera přijeli. Takže byla nějaký brýlatý šedivý maličký. Pořád chodí s hendříčkem. Ne, on měl rádio, malý to kapesní, vole, na uchu. A šel s rádio, vole, to by to chrastilo, nic mu nehrálo. No, to vidím, vole. Jde ještě uchnul, aby zaučil do těch juk, vole.